Dobrú náladu a zábavu vo forme príbehov zo života priniesla so sebou do Hlohovského empírového divadla prvá dáma talk show Halina Pavlovská. Predstavenie Banánová veľryba je iba zrnko z celkovej tvorby autorky, ktorá je herečkou, spisovateľkou, moderátorkou i scenáristkou. Zisťovali sme, ktorú z týchto úloh robí najradšej. Jak si to tak vyjmenovala, tak vlastne to vyplývá úplne jasne, že na začátku všeho je, že si to musíte vymyslet. To je vlastne ta autorka. To znamená, já si všechno vymyslím a pak už je to fuk, jakou formu zvolím. Já vlastně to, na co si přijdu v tichosti sama v hlavě, to potom praktikuju. A buď to napíšu do knížky, nebo to napíšu do scénáře, anebo když moderuju, tak vlastně to, co mě napadne, to, co si vymyslím, tam dám do těch slov a do těch otázek, které kladu. Kdy ta realita nemusí být tak barevná, ale já to vlastně tak si zpracuju, že to pak tak vyprávím. Ale ty všechny pocity, ty jsou autentický. A říká, ale ten pes, ten je úplně v pořádku, ten mi vůbec nevadí. Já jsem se jenom lek, že mě chcete políbit. Niektoré literárne diela profesionálnej autorky, ako sa sama nazýva známa hostka z Česka, boli i filmovo spracované. Scenár však ožíva v rukách režiséra a nie každý autor je s výsledným filmom úplne spokojný. Pani Halina však režisérskú taktovku zásadne odmieta. Ne, nechci byť režisérka. Kdybych chtěla byť režisérka, tak už som režisérka. Pretože když si vymýšlíte tí príhody a príbehy, tak máte daleko väčší svobodu. Nemusíte se tak zabývat, jak to pak udělat. I když taky je to úžasný, ta režie, ale už tam pracujete s lidským faktorem, už tam musíte postavit štáb, už vám to někdo musí zaplatit, už je to náročný. A samozřejmě jako autorka nejsem nikdy spokojená, když něco vidím. Samozřejmě, že bych to natočila mnohem líp, kdyby byla režisérka. No ale jsem prostě líná na to, aby byla režisérka, takže já si to radši napíšu a pak nadávám. Halina Pavlovská neprišla so svojou show sama, ale priviedla si so sebou i hudobného hostia. Tá spolupráca začala už pred niekoľkými rokmi a veľmi nám to akože spolu klape. Rozumieme si aj ľudský, je výborná atmosféra v týme, takže ja sa z toho veľmi teším a užívam si tie vystúpenia všetky. Čo vy najradšej hráte? Tak ja hrám všetko rád. Hrám aj ľudovú hudbu, klasickú hudbu, hrám taktiež jazz, robím etnomuziku. Tu som pripravil taký mix toho všetkého. Hrám tu aj jeden francúzsky šanzón, hrám tu šabľový tanec, Montyho čardáš a svojho obľúbenca Richarda Galliana. Takže len by som rád v tom pokračoval, aby proste ten akordeón na Slovensku prekvital. Okrem bohatej autorskej tvorby známej moderátorke robí radosť jej rodina a najmä vnúčik Hugo. Chceli sme vedieť, aké to je mať za babku veselú a známú osobnosť. Môj vnuk mne vôbec mediálne nesleduje. Že jenom občas je překvapený, že mě někdo zná, tak to pak má pocit, že jsem slavná babička, že to je báječný, ale on taky má populárního tatínka, takže má pocit, že má i slavného tatínka a stejně nejvíc miluje maminku, takže no, já myslím, že on má úplně jiný hierarchie. Můj vnuk a spíš pro mě je to obohacující, že tam najednou někdo se mnou baví, kde je nezatížený vším, co znám já. Opičák, šimpanz, toho přived pan Beruzej z cirkusu Beruze. A ten šimpanz docela úhledně tak seděl, jak při tom natáčení, ale najednou se vymrštil a políbil mě sem. Do dekontu. Halinu Pavlovskú sme zastihli za oponou empírového divadla počas prestávky so zákuskom v ruke a ako vždy s úsmevom na tvári. Rozlúčila sa s nami s praktickou radou na dobrú náladu. Když tě nervy trýzní, něčeho si hryzni. Banánové rybičky asi třikrát za sebou. Miroslava Hankuščáková, Hlohovská televízia.